Fimbultyr, tak to je jméno, toho rodiče neměli rádi teda. A vystřelit. No. Co jsi to dělal? Tak takhle asi ne. To čumíš potře, co? Ty umíš jedině alohomorá, my otvíráme bleskama. Přesně tak, ty vole. Tak počkat, zkusíme spálit čmeláky. Čmeláci jdou spálit. Asi z toho nebudou mít radost, nevadí. Z nich udělal světlušky, hele. Vypadá jako... Bože, to vypadá jako nějaká postava z Tentacle hentai. To si vybíj někam v stínu, ať ho na sebe nepošleš, ale... Tak já se to vysedu, proč umírám furt jediný já. Tak počkat, takže nemáme dárky, takže jediná možnost to jde udělat. Zabít všechny. Gandalf. Jak bylo v díře? Máme ji tady, evidentně jo. V díře? Mám byl v díře? Počkej, tam psali, že můžeme skřížit naše paprsky, což zní trošku... tak to by se to evidentně povedlo, nebo já jsem se zabil možná. Je mrtvej kůň. Viděl jsi někdy koně? Počkat, já nevím plavat, Tak dobře, já do toho vlítnu, stejně jsem už byl několikrát mrtvej, tak co? Neumíš plavat. Ty ses neučil, kde jsi byl na našich hodinách plavání. Quest, Vovko. Ne, já tady umírám. Nech mi ho, sakra, sorry. Teď už vím, proč mě vyhodili z Bradavic. Aha, tak to nejsou neumírej, nesmíš umřít, skvěle. Kamaráde, já se vracím domů a budu orat pole, já se na čaroděj nehodím. Já to vím nejlíp, jak bolí dostat šutrem po hlavě. Přesně tak. Co to pro boha je? Troll, který se jmenuje IGG? Vypadá to jako něco mezi jetym a nějakou bakterii. Healovat. Já myslím, že by si mohl využít svůj potenciál. Tak to je ten můj potenciál, vidíš to sám. No tak tomu by se to asi vyznalo. Rain? Jsem fakír, když chodím po ožavém ohni? Ne, ale máš kvalitní obuv. Jo, ty máš na ní naběhnu, takhle ho šikanuju. Ty máš na sobě tu... Dobrý den, madam. Tak tohle je dobré. Stále je holohlavý chlapče. Jak se jmenuje společenská hra na 5, to je šikana. Tak už jenom jeden. Já jsem umřel, mě něco zabilo. To je hrozné jméno. Ten les opravdu nikdo neměl rád, když mu dal tak strašné jméno. Nebo to byl někdo z fanklubu jazykolamů. Ohnivé blesky? To bych nechtěl potkat v reálném životě. To zní nějaký jméno pro nějaký bečkový horor, blesky s ohněm. Čemu tady jsem, abych běhal a panicky křičel. Hrůza. Připadám se jako vedlejší postava v nějakým animovaným filmu. Ale ne, já tady hořím, sakra, jsem hořel. No a je to na mě jenom. Skvěle, a ne, ty umřeš. Konečně si umřel ty a ne já. Tětické, ale proč tady válí moje mrtvola? Ne, já jsem tady. Dlouhý příběh. Připadám se hrozně rozdvojeně. Ať o toho radši nebudu kecat. Ale jsem přijítný s velkým červeným kloboukem a s 2 bouchačkama. Tak je to jasný. Helsing. Ale evidentně jsme to zvládli. Počkat, to byla babička. Pardon. Schoř, udělám z tebe dušené hovězí. A mě do toho nevlítni. Počkej, a co jsem to udělal? Oni nám zničili most. Parchanti. Kdybych to býval byl věděl, tak bych si vzal ze svého pokoje letající koberec. No, anebo ze Skyrim abys donesl nějakého draka. Sakra. Vlad asi bude řídit, on prošel dveřma, velký frajer. A bude řídit, jo. Tak to pitlíky na zvracení do pohotovostní polohy. Tak, kam letíš? Počkej, já tě ještě budu potřebovat. Zatil jsem ohnivý meč, už nemůžu machrovat na Archangela Gabriela. Sakra. Goblini krásně vedou elektřinu, to je super. Ach bože, jestli si jednou budu dělat nový dům. To jsou skvělý články, hele, hlavně vidět bod. Jestli si jednou budu dělat nějaký dům, tak nepoužiju elektrické vedení, ale prostě budu mít gobliny, které... Upíry přes palubu! Pomoc, já jsem odletěl. Zase? Já jsem lak. My se vysekáme. Jsi pojištěnej, já ne. Já taky ne, zrovna dneska ne, doprčit mi vypršel včera pojištění, do háje. Takže... trefa, jackpot. Přicám, že to nevyloučil. Tak můj meč je opět, a tohle taky nevyloučil, že ne? Chybí mu jeho žena. Tak co když jsme ho poslali zpět za jeho ženou? Ne. Tak už ona... No zabij ho. Sorry, promiň. Ježiši. To nebylo schválně. You shall not pass. Kam jsi zase šel? Teď jsem dopadl jak ten Gandalf, doslova. Ale koukej na ty ovce. Mrtvý kůň. Kůň, přesně tak. Ty jsi mě minule vytknul, že to není kůň, a ty to sám říkáš. Oni zabili nějakého templáře. Oni jsou asasini. Enti, vole, to jsou enti. Přesně tak, doprčit. Koukne. Auaj, já jsem byl asi mokrý, čeče. Já jsem stabil, pomož mi. Auaj, jsme se tuhej. Co to bylo, pane bože? Tak, jak to, co to? Já jsem zase mačkal Ačko, já jsem zmačkal se špatný čudný, pane bože. Já jdu domů, mě to nebá. To jsi vyvolal ty? Jo, chtěl jsem tě vystrašit. Ne, já letím. A jsem mrtvej. Poběh jsem. Ne. Jsem zase umřel, proklatě. Já dorazím toho bossa, dorazím ho. Sakra, jsem zase umřel. No a teď ten tuhá hořící pochodeň. Tak, já jsem mrtvej. No, jsem tuhej. Počkej, ty jsi tuhej? To on mě trefil, no, já jsem tuhej, musím mě zachránit. Zranil jsem ho. Já nemůžu pryč.
On mě odkopl, musíš mě oživit. Se mě štítíš? Ne, tak bych mohl. Koníčci, ne! Promiňte, ježiši, já jsem strašná zruda, jsem zabil koníčky. Další mrtvý kůň. Je to los! Ne, je to kůň. Nás sprdnou, že máme spoždění, tak já si zmlátím. Někdo chrápe, ach bože. A tohle se mi stává v poslední době pořád. Další monočlánky. Ale oni nás hážou bomby, to není možný. A hážou to na mě, proč zase na mě? To není možný tohle. Ale zabilo mě to! Kam jsi šel, bože? Au! To jsme ty. Ty mě prostě nemáš rád. To není možný. Bože. Kamaráde, normálně se zatýkli, dávej pany. Jako říká se, že když hoří, tak hasič jezdí. Ale pochybuji, když je povoden, tak jezdí s plamenometem. Já vládnu silama nebes. Ty tvoje síly nebes mě pěkně děsí. Tak, ty síly nebes jsou k ničemu, ti řeknu. A on mě zabil. Shit. Chill out. Takhle tě chilluju. Ne, promiň, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. I'm on fire. I'm on fire. Ne. Co to děláš? Vevnitř? Ne, nefunguje. No, ten si mě to hezky podal, ale ubral jsem mu, to je hlavně. Ty jsi mě spamilo přímo pod jeho meč. Ten to rozbil, ale... Ježišmarja, já hořím, ale počít si zapálil. A je to účinné, aspoň vidíš. Tak zachránit krále, já jsem to věděl, že to jednou přijde. A odfouknout gobliny. Elektřina funguje na gobliny. Ty jsi mrtvej. Nejsem. Ne! Jsem, ale nevím, kde jsem. Ach bože, co to je za vraždící nástroj? Nebo velká tetovací pistole. To není tetovací pistole, to je tak tetovací kulomet. On ujede. Bože. Kterým chci vyřešit. Zabíjí, no zabili mě. A to byl krále? To jsou hezký války, ty úplně. Co se tady děje? A užijeme si nějaké krásné dobrodružství, když budeme zabíjet sami sebe navzájem. Nebo já aspoň, už se stalo párkrát a bylo to nemilé. Team killer. Budeme nabíjet. Má pěkný tílko, týpek. On už byl předtím převlečený, on vypadá jak Teplouš. Nebo učitel matematiky na základní škole. Jedno z toho. To neříkej, to mi připomíná našeho matikáře. A potom, co tady byl ten Vlad oblečený takhle, tak bych se ani nedivil, kdyby přišel Pedobér. Nějaký obří štít, díra v zemi, očoucený stromy. Vypadá, kdyby tady byla velká party. A zrovna jdem pozdě, sakra. Ty jsi vědma, takže to je opravdu Matrix. Nejenom, že zpomalujeme čas, máme bullet time, ale ty umíš věštit. Pust jsem tě zapalil. Koukám. A takovým pekelným ohněm koukám. Para, ASA, mezerník. Au, přesně to je ono. Já mám nabité kouzlo. Jo, aha, to je jed. A je to naprosto neefektivní, to se radši vezmu. FASA. To je neefektivní. No je to celkem efektivní, já bych pravdu řekl. Bavíš se hodně. Já teda ne. Ale já ti nevěřím, ty bys dokázal tým killovat i s tím léčením. Jo, to by krásná trefa. Vidíš, jaký to je, A on mě zabil. A myslím, že ty jsi mě dorazil. Promiň. Hoříš. Já vím, to je schválně. A už nehořím, v klidu. Já ti věřím, já ti pevně věřím. Ty jsi tak naivní. Hi. Tou náhodou. Ježíši Kriste. Viděl jsi to, jak mě zabil? To byl kill dne, no roku. Čekat. Au, dík moc, pecka. Jsem nadšen. Vzal jsi z mojí kosu. Au. A teď jsem umřel. Zase. To byl na goblina. Jo, a já jsem se teďka zabil, úspěšně. Ty to pěkně setřel, to ti povím. Je, dobře. On úplně zabiju tě rodiče a pomstím svoji bank, mrtvej. Hergo, já zabiju postaru. Hezký postaru. A já ho zabiju dřív ponovu. Viděl jsi? Zabil si ponovu mě. Tak. Nikdo nebyl v dohledu, tak to jsem dal tebe. To je spalm. No tak my jsme to udělali po našem. Funguje to, jasno. Přesně to jsem chtěl zkusit. Tak od dneška tě nehýluju. Ne, no tak jsem umřel zrovna. Tak a teď jim budeme ukázat, kdo je lepší mage. My. Koukám, že ty jsi schopil díla. Děkuju. A děkuju. Zabij dvakrát po sobě. A dost. Jak to, že jsem tě A dost! Já chci zpátky. Já chci zpátky. Takový efektivní nástroj a ne, já chci zpátky, tam prostě na zemi leží atomovky a my jdem pryč. Ne, prostě nesouhlasím. Konflagrace zapálila i tebe, krucipísek. Koukám. On mě zabije. Nevadí, tě resnu. No, skončil jsem. Game over. Žádný game over. Hra začíná. Mě podmátí. Tě budu resovat tak dlouho, dokud to bylo jedno kouzlo. Ježiši Kriste. Tak. Jak ti mám pomáhat, když mě zabíjíš? No, teď mě dorazí těma bombama. Ne, mě taky. Musím mě rychle resnout. Dobrý. To bylo těsný. Ne, žiješ. No, jak se to vezme? No, jak se to vezme, doopravdy. Vys.
Prčic, on je To nesmrtelný. prčič špatně, on tě zabil. Jo, tak a dost káne. Ježiš, my jsme to zkřížili. Do prčic. Ne. Já už jsem tak tisíckrát umřel. Umři, ježišmarja, ne, bomby, ne, Vlastně ne, do prčic. Ano, prčic, bomby, no. Bomby, on hodil bomby, parchant. Na místě hodil bomby, a nepadnilo ho to. Do prčic. Tak, ale je uvězněný. On se nějak healuje? Co to bylo pro boha? Dobrá otázka. Nejez mě. Hergot. No tak. No prčic, pomoc, pust mě. Jo, No. nesmrtelný.